jak prožíváte tuhle tu zimu, jak se vám snáší. Mě teda už moc ne. Já mám zimu rád, ono je to pěkný, když třeba napadne sníh, přijde trošku mráz, i třeba minus 10, minus 15 by mohlo být, to by mě vůbec nevadilo. Kdyby byl ten sníh, v noci by se udělala mlha, z ní by se vytvořila jinovatka, to je takový to bílý na stromech, pak tak, když ráno ta mlha zase rozpustí, udělá se modrý nebe, vysvětne do toho slunce, tak to je, tak má to tak, takový ten pohádkový vzhled a to je pro mě zima. To bych vzal i to kolo, vyrazil bych si na kolo, aby to pěkně křupal sníh jako pod tím kolem, dunila by ta duše nebo ta pneumatika, má to takový hezký zvuk a to člověk je rád, na tom sluníčku přece jenom má i jinou náladu, než když je potom pod mrakem a šedivo, což je teda bohužel jaksi takový normálnější, běžnější, to sichravo, šedivo, takový to vošklivo, to, co nemáme moc rádi. Tak to je charakterističtější pro zimu. A z toho důvodu už bych si docela přál, aby ta zima už se pomaločku chýlila ke konci, protože přece jenom už to trvá nějak dlouho. Vlastně ty ošklivý dny přicházejí už někdy, ani ne, v říjnu, to by bylo trošku, ale teď je tam od listopadu, listopad, prosinec, leden, to už máme 3 měsíce za sebou a už je to takový prostě dlouhý. Ale bohužel ještě musíme další 3 měsíce počkat, než nám začne takovýto echt už takřka letní počasí. No dobře, 2 měsíce bude začínat březen, houby, duben bude začínat, už nevím ani počítat. No a duben už začíná být takový smysluplnější měsíc, to už přeci jenom bývá i těch 20 stupňů. Loni v dubnu jsem doma naměřil 28, někdy tak v polovině dubna, takže to už za nějaký 2 měsíce, 2,5 měsíce už se můžeme těšit, že ty 20-stupňový a o něco vyšší teploty, že už se budou vyskytovat, takže prima, to je fajn. Ale jinak je to teda fakt už deprese a když jste takhle venku v terénu, tak za chvilku vás začnou zápst nohy a na tom kole taky za chvíli zabou nohy a prostě všechno je špatně a všechno je strašný a všechno je nejhůř. Vzpomínám před mnoha lety, to je tak skoro 40 let zpátky, 35, tak to byly takový sněžný zimy, tak jsme si celá rodina, jsme dostali k Ježíšku pod stromeček, jsme dostali běžky a tady na Křivoklátsku jsme na těch běžkách několik zim, 3, možná 4 zimy, tak jsme tady na nich běhali. Vzpomínám, že to bylo sněhu, třeba 25-30 cm, to byla běžná hodnota. Teď, když napadne pár dní v zimě, když napadne sníh, no tak není to na hlavu. Jinak je prostě bláto, bošklivo, nic hezkýho. Jak říkám, všechno je na hlavu.